rekonstrukce silnice mezi Sklenařicemi a Vysokým nad Jizerou je klíčová především z pohledu toho, že se jedná o významnou přístupovou trasu, nejenom na sjezdovku šachty, ale do dalších areálů. Ten projekt by měl mít finanční náklady zhruba 70 milionů korun a měl by být podporovaný z integrovaného regionálního operačního programu. Musím říci, že tam byly velmi složité majetkoprávní vztahy, což přípravu toho projektu velmi prodloužilo. Z toho důvodu se zatím bude opravovat jenom úsek mezi Sklenařicemi a Vysokým nad Jizerou. Složité na té rekonstrukci byl nejenom velký počet propustků, které se musely opravovat, což tu stavbu výrazně prodražuje, ale i to, že v některých těch úsecích nesplňovala komunikace ty požadované parametry, takže se musela rozšiřovat a z toho důvodu tedy ta příprava, ta samotná realizace bude velmi komplikovaná. Silnice se Liberecký kraj snaží rekonstruovat pomocí evropských dotací, což se nám naštěstí docela daří. A i tento úsek zmíněný chceme předložit a tentokrát opravdu spíš zkusit štěstí do mimořádné výzvy, která již byla vyhlášena, ale žádosti se předkládají až 29. listopadu. Není tedy příliš času do integrovaného regionálního operačního programu, abych byla přesná. My do této mimořádné výzvy chceme předložit ještě další dva projekty. Ten druhý se týká dodělání a vlastně úseku mimo hranice Libereckého kraje druhé etapy. Tam se jedná zhruba o úsek v délce 1,7 kilometrů. Zde bychom rádi požádali také o téměř 50 milionů korun, přesná čísla vám potom mohu sdělit. A třetí projekt, který bychom rádi předložili do této mimořádné výzvy, se týká silnice ze Světlé pod Ještědem do Horního Hanichova. Tato silnice je příliš nákladná, nevím, jestli dlouhá, ale je příliš nákladná na to, abychom ji předložili v celé své šířce a délce do tohoto zdroje. A proto druhou etapu budeme předkládat do integrovaného plánu rozvoje území aglomerace Liberec Jablonec, což jsou také i ropové peníze, ale je to jiný balíček, také s jinou mírou podpory. Tato výzva, která již byla vyhlášena, ale budeme do ní teprve ty žádosti předkládat, má tu specifiku, že, když to tak řeknu, rychlejší kraj vyhrává, je to celorepubliková výzva. Jedním z parametrů je také míra kofinancování, ale my předpokládáme, že naši konkurenti budou také dofinancovávat v plné míře, v té nejvyšší míře, která je doporučená, za kterou můžeme získat nejvíc bodů, což je 40%. Proto i my půjdeme s financováním, spolufinancováním ve výši 40% z těch uznatelných nákladů. Takže připravujeme žádosti a budeme se snažit být co nejrychlejší, abychom získali co nejvíce možných podpor. Držte nám prosím palce.